Jaroslav Buček se věnuje fotografování, jak sám říká, už téměř 60 let. Jeho oblast zájmu jsou motýly a houby. Za sebou má již několik výstav. Od doby, kdy začal fotit, vystřídal několik fotoaparátů. Od skládacího foťáku značky Kodak po dědovi přes Flexaretu po nejmodernější Canon. Tak já chodím rád do přírody, už od dětství. No a zkoušel jsem to tehdy s otcovým Flexaretem, ale to samozřejmě nemělo žádný úspěch, protože se fotilo z metru a ten motýl tam byl super malej. Takže v dnešní době je to úplně o něčem jiným, že jsou jednak teleobjektivy a jednak přímo makroobjektivy, takzvaná pevná skla, který taky vlastním, a tím se dá udělat dobrý výsledek. Toto je opravdu náročné vyfotit, je to dlouhozobka svízelová, která je sice charakteru nočního motýla, ale lítá už odpoledne. Lidi si to pletou s kolibříkem, ale u nás v Čechách kolibříci nejsou, ty jsou někde v Jižní Americe. No a fór je v tom, že ona má takovou vlastnost, že stojí ve vzduchu a saje ten nektar. Takže tady, kde vidíme ty křídla jen trošičku rozmazaný, tak to je, tady se musí fotit prioritou času, tak 2000. 1/2000 sekundy. Tak toto jsem vyfotil opravdu velikou vzácnost ostruháčka švestkového. To se vidí opravdu jednou za čas. Druhý fotograf, Chudoš Tvrdý, fotí detaily a makrofotografie orchidejí, motýlů i zvířat. Nejoblíbenější jsou však jeho portréty orchidejí. Já dělám vždycky nějaký cyklus, který zpracovávám. Teď to byly portréty orchidejí, předtím to byl cyklus, který jsem nazval Tóny a emoce. To zachycovalo svět rockových hudebníků, kde tam jde hlavně o to, aby byla zachycená ta atmosféra toho koncertu, případně reakce těch jednotlivých diváků a jejich prožitek toho, jak na tom koncertě je to baví. Je to fotografováno zhruba v 5 dnech, kdy za ten jeden den se nafotí kolem 8 až 10 fotografií, které jsou na tmavém pozadí a jsou tam daný 3 světla, aby tam opravdu to bylo něco podobné, když se fotí portrét člověka. Používám techniku od Nikonu, vesměs, teda všechny objektivy i kamera jsou Nikon, a k tomu ještě používám na zpracování potom Photoshop. Fotografie začala tak, že se začal jezdit na dovolené zahraniční a tam mě zaujaly nové tvary květin, které zde nebyly, tak jsme to začali fotit, abych měl nějakou památku. No a zvolna se to tak nějak rozšířilo, že jsem se začal tou technikou zabývat hlouběji, aby ta fotografie vypadala lépe. Že to byly takové ty fotoaparáty, ty nejlevnější za pár tisíc, a dneska už mám profesionální vybavení za řád ve stovkách tisíc, tak je to významně jinde. No. No, zrovna tady ta jedna orchidej, která je nám tady poměrně blízká, ta, co je ta žlutá, tak ta nádherně voní úplně neuvěřitelně po vanilce. Takže to je taková zvláštnost, která není úplně běžná ve světě orchidejí. My se známe jenom pár let, protože byl fotit moji kapelu. My jsme měli, skupina Mad Men měla 50. a tam se sešli někteří profesionální i amatérští fotografi, a já jsem to tak se o to staral, tady o ty fotografy. Kameramany měli zase jiní na starosti, že se to i filmovalo, a tak mně se ty Chrudošovy fotky líbily nejlíp ze všech. A zjistil jsem, že má smysl pro kompozici a umí pracovat se světlem, v počítači taky. No a postupně jsme se seznámili, a tak přesto, že jsou asi o 15 let starší, tak jsou jeho žákem. Protože tady to focení zblízka a makro je to speciální disciplina. Jo, tam se musí pracovat se světlem a se vším možným a s trpělivostí. No, mě jsem přivedla nemoc. Před 3 roky jsem tady se léčil a dopadlo to všechno výborně, a když jsem chodil tady po těch všech chodbách, tak jsem
si zjistil jméno paní tiskové mluvčí a ta mě řekla, mladý pane, za 3 roky můžete přijít. Takže jsou teď tady po 3 letech asi. Výstava probíhá od 6. srpna do 1. září.